určitě uvidíme v této sezóně mnohem hustější a častější zapojování golmanů do rozehrávky. A Jaroslav Linka otevírá skóre přesně po 4 odehraných minutách. Sparta tady vede 1-0. Z ničeho nic se na levém křídle objevil Jaroslav Linka a připisuje si 3. gól v této sezóně. No, Linka si tam velice chytře počkal na odražený puk, tady ještě uvidíme, že napadal. Počkal si u mantinelu, v podstatě ten puk se k němu teďkom odrazil úplně luxusně a potom velice rychle si vyjel proti Faltrovi a čekal do poslední chvíle, kam mu to pověsí, a v podstatě si zmenšil možnost té střely, aby byla opravdu razantní a přesná. Brněnské Komety ve 4, Polášek jenom nahazoval na teč a Lukáš Cingel dokončil tohle dílo. Sparta využívá přesilovku po 6 vteřinách a vede 2-0. Tak v podstatě hráč, na kterého byl faul, nakonec gól dal, ale tomu předcházelo opravdu velice dobrá hra, rychlost, na kterém si dal záležet. A tady vidíme ještě po vyhraném bůli okamžitě střela na bránu, tlak do brány, 2 hráči tam byli a tam už nebyl problém pro Cingela, aby do odkryté klece, kde Martin Faltr už neměl šanci zasáhnout, dal gól. To vidím, že zbytečně hráči Komety se nechali vytáhnout. Polášek, znovu nahozený puk a těžko říct, jestli byl ještě tečovaný Lukášem Klimkem, ale vypadá to, že ano. Každopádně Sparta vede 3-0. No, to vypadá strašně jednoduše z pohledu Sparty. Každá střela, která jde, tak v podstatě spadne do brány. A ano, tady vidíme, že byla i tečovaná Lukášem Klimkem. Zase nahozením blok před bránou. Tu chvíli to nebylo ani to klasické clonění, ale hráč, který se tam pohyboval, trefil puk, tečoval a byl gol. Samozřejmě přichází to, co každý trošičku. A znovu tentokrát nešlo, Čermák nezaváhal a brněnská Kometa snižuje na 1-3. Využívá svoji přesilovku po 36 vteřinách. Ale je to všechno o tom vystřelit na bránu. Ono to nemusí být v dnešní době ani opravdu bůhvíjaká prudká střela, ale musí ji dostat před bránou, aby blokoval. A v tu chvíli se situace velice stíží pro golmana, pro brankáře, který by jinak chytil puk jednoznačně, ale teď vidíme, že v podstatě neměl šanci zaregistrovat puk až těsně před sebou. Odrazilo přesně na levši Čermáka, ten už měl daleko jednodušší pozici. Už ten první. Partě se podařilo vystřídat a Kumstát to udělal chytře a nakonec jeho dílo dokonal Lukáš Klimek, který zvyšuje na 4-1 po 57 sekundách druhé 20 minutovky. Pro Lukáše Klimka je to 3. bod dnešnímu utkání. A hodně dobrá práce od Kumstáta, který si v podstatě naznačoval nahrávku už na stížitího hráče. Stál si puk k sobě, vyjel úplně tyčky, nahrál ještě Klimkovi přesně na okejku, to ještě vidíme detailní práci a potom chtěl sám zasunout, ale Klimkovi si to odrazilo luxusně. Střela z první a pod vrchní tyčku. Je to takový trošičku méně důrazný přístup hráčů Brna, protože opravdu měli by se v tu chvíli stáhnout, pokud vidí, že to hoří, že mají s tím problémy brněnští obránci. Formán proti němu. Byl Michal Kempný, který byl krátký na průnik Formana a také na zakončení Daniela Přibyla. Sparta vede 5-1. Forman to měl velice dobře, jednoduše hnedka šel k první tyce, ale hlavně, co bylo hodně důležité, posunul puk ke brankové pásmo, brankovou čáru v podstatě. Ono se to špatně brankáři, který má tento gard jako Čiliak, vytláčí, nebo aby to znemožil, ale obránce v tu chvíli, brněnské obránce velice liknavě přistoupil, ani nepřistoupil, v podstatě nechal hráče zakončit. Ještě k tomu Prava, který z první přibyl, střílel. To je opravdu trestný Střížkovou. Šikmou přihrávku protečoval Kumstát. Rolinek. Tomáš Rolinek. Proti němu Kuboš a Tomáš Rolinek nakonec. Dokázal dostat ten puk až za Marka Čiliaka. Sparta vede 6-1. V čase 26:36:57. Tak to je brněnský zmar. Já musím říct, že opravdu Spartě spadne úplně všechno, že mají hokejky hodně horké. Samozřejmě tam je ten cítit tlak do brány, přímočarost, ale opravdu k golmani ne
pokaždé by chtěli to, co dneska padá, úplně všechno. V podstatě tak, jak Čiliak předtím dvakrát, třikrát výborně vychytal, teďkom to bylo hodně laciné. Ta střela backendem byla dopředu avizovaná. Hlinka, Jaroslav Hlinka viděl před brankou dobře najetého Lukáše Klimka a Lukáš Klimek má v dnešním zápase hat-trick. Sparta vede 7-1 a využívá přesilovku 25 vteřin před jejím koncem, ale ta přihrávka Jaroslava Hlinky, Tam měla cít, tam vyměnili si půl s Révajem na modrý čáře, už to vypadalo, že jsou vytěsnění a tady opravdu taková citovka, padající list a přesně to spadlo před hokejku Lukáše Klimka a tady nastavil čepel, tady ještě vidíme přesně mezi nohy Čiliaka. Lukáš Klimek si tedy dnešní večer gólově velmi užívá, 3 góly, 1. Nejsilnější zbraně, jaký má sklu, zrychlení, rychle zakončení a v podstatě... Tak a Lukáš Klimek, aby toho nebylo málo, tak ještě 40 vteřin před koncem zápasu přidává 4. gól, využívá další přesilovku, 2 vteřiny před jejím koncem, tak tohle je zápas Lukáše Klimka. Ale je to docela, přišel, že je nějaký rozčarovaný do 4. gól, to je opravdu skvělý, super počin. Zpracoval si, vystřelil, dal gól a nakonec je trošku rozčarovaný, že do 4 góly a v podstatě by se měl radovat, užívat si to.